Čau lidi, dneska jsem tady v Praze na Vltavský, teď se zkusím pojezdit, takže se dokoukejte až do konce. Já jsem přesunul video řepadých a něco tady zase natočíme. Jedna teď, takže čau lidi, dneska tady dáme pojezd, prosím, že mě slyšíte. Prosím, že to bude držet, protože se o ten mikrofon celkem bojím, ale to je jedno. No, takže jsme tady v Řeporích, jo, ve skateparku a bojím se o svůj mikrofon, ale to je jedno. Jo, mamka natáčí, mamka kameraman, aby kameraman já. Takže zkusíme, dobré, jakože zatím to drží, to je dobře. Aha, ale jsem chtěla zkusit skočit, tak zkusíme něco skočit. Jo, prosím, hej, drží to, ne? Jo, dobré. Tak zkusíme přeskočit pyramidu. Takže mamka by kameraman. Manuál. Otočka. Nebo spíš pumpka. Dáme si bump track. Já teď zkusím vypnout a podívat se, jestli to funguje. Takže jdu dál jezdit. Dáme si znovu pump track, protože chci a jsou to celkem velký boule. A oni jsou no, takže jako zkusíme si tady něco už přeskočit, jako. OK, tak jo, a jdeme na to. Pojďme. Ano, nahoru, to nebudem skákat, jako bych to skočila, nechte se mi. To zkusíme pak za chvilku skočit. Teď zkusím přeskočit tady to. Dobrý, to jsme přeskočili. No. Zkusíme přeskočit z bazénku. A takže tak, no. Máme rychlost, super. Tak jdeme tam, teda to vyslat. Teda, jakým to vezmeme směrem, ale jo, je to celkem dobrý skatepark, musím říct. Vogo, jsem šel do výšky jak něco, tak si dáme druhý pokus, aby jsme to dali na nohy, protože prostě bez noh se nic nepočítá, vyskočíme. Tady taky, co jsme to teď už pošleme. Jo, to jsme poslali, takže jdem už na ten rádius. Takže, jo, napište, jak se vám líbí takhle videa s mikrofonem. Podle mě to je dobrý. A chtěl jsem třeba něco natočit jinýho. A je takový další speciál za 100 odběratelů, protože to podle mě se budu snažit to dobře sestříhat, aby to vypadalo dobře, jak moje koloběžka s mikrofonem, jo. Takže jsme tady zase u pump tracku. Jsem udejchaný jak něco, protože ještě mluvím do toho, jsem to trochu přeskočil. Ty vogo, jsem nechtěl. No, uděláme si pumpy. Jo, teď to tady vyjedeme a zkusíme tail whip z druhé strany, ale jako tail whip teď dávám hrozně na jednu nohu, jako. Podařilo se mi dvakrát to dát
čistě, ale nevím no, takže jdeme na to. No tak to bylo hodně divný, jsem vůbec nevyskočil. No, takže na to prdíme, zkusíme postavit jak cibule, víš co? A ne. To je divný do toho mluvit, takže zkusíme na to naskočit, pak znovu naskočit. Hop, hop, nemáme rychlost a skočit. Kurňa. Ach jo, nemám. Já nevím, ale proč jsem to vyskákala, se budem tady skákat s tím mikrofonem. No, takže tak no. Hej, ale dost, my je. Otočíme se. Zkusíme to skočit tam. Já už jsem tam měla reálně nohy. Já nevím, jestli na to vidíte, protože Monka sedí na takových hlavičkách. A nevím, no. Jdu se za chvilku napít. No. Končím. Už nemůžu. Dáme nějaký spotíky, jdem tady na ty schody. Teď vyleze. Tam dávno. Takže já už jedu domů a kdybyste chtěli takovýhle videa ze skateparku, třeba i s mikrofonem, tak zanechte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa čau!